já jsem Denny TV a vítám vás na prvním random vlogu. A vlastně jsem teďka na koupališti a je tady se mnou takovej host, jako. Ahoj. Je to ví. No, tak my jsme prostě na takovým random koupáku. Můžeš říct kde? No, v Juliánově. Je to v Brně, jo? V Brně Juliánov, no, jako je to tady malý, ale v pohodě, dá se tady jako být. Je to tady levný, 25 korun. 40. Já jsem platila 25. 40. Ví 40. 40. No to je jedno, já prostě 25 a 20. Koupili jsme si popkať za 25. Prej, sírovej, ne. A najednou jako, my už nemáme. To je úplně, to bylo zabitý. Ne, No. jako, prostě úplně boží, takže sledujte. No. Tak jako, teďka asi něco řekne Bí, jako. Já neumím mluvit. No mluv. Zítra Sanka jdeme možná taky. A možná Sanka s námi půjdou kluci naši. No, protože neumím mluvit, takže snad jsi slyšel, jako. Já fakt nevím. Ok, tak čus jako dalšího vlogu.